Ahoj, ahoj dámy a pánové, tak vás všechny vítám u pokračování Alekines Gun. Tak jdeme na to, Red Dragon. Tak samozřejmě na to nejlehčí, jak jinak. A na to nejtěžší asi, nevím, jestli bych to zvládl. Možná jo, možná ne. Já jsem to ještě neskoušel. Ale mohl bych to někdy zkusit. Tak, já to urychlím. Tak, máme tady zabitovat Parchanta Brejlatýho. Nějakého mafiána, co to je, vůbec nevím. Dobrý, OK, a nějaký dokumentace. Nic jiného tady není, takže co bychom tak mohli si sebou vzít. Já bych si mohl zkusit vzít ten jed. Uškrcení to máme, to je paráda, to se mi líbí. A jo, tohle je na udušení jenom, na uspání. Nůž já nepotřebuju, ten mám jeden a já bych si vzal asi nějakou zbraň. Takže tohle to vypadá, že to je docela dobrý, ale oni mají většinou jenom koltku, takže já si vezmu koltku a jdeme na to. Tak doufáme, že nás nějak neodhalijou. Vypadá to, že jsme někde v Hongkongu, nebo jak se to řekne. Aha, já jsem chtěl tady projít drobně, ale nemůžem, nás tam nějak nepustil ti šašci. Nevadí. Tak ho rychle zabijem. Já nevím, já se rychle převleču za toho Magora tady. Pokusím jít zatím asi pryč. No, on už jde sem, takže já jdu jakože pryč, jak kdyby nic, aby nás neviděl, že jsme něco udělali špatného. Tak ho zabijem. A já si myslím, že je zatím dobrý. Tady ty blbce asi bych tady nechal, nic tady jiného není, nebo si nemyslím, že by tady něco bylo, já jsem se převlíkl za něho, takže jdeme dál. Já to tady uzavřu, nebo spíš zavřu ty dveře. Jo, zavři je. Tak do prdele, tady jich zase je, to je strašný, tady jich je strašně moc hodně. Máme tady noty, tak ty jsem si vzal, pozbíráme, zkusíme tady pozbírat toho víc. Podíváme se na mapu, kam jsme měli, dobrý, máme to docela kousíček, jako, oni jsou docela blízko ty lidi, ale, nevím, jestli se tam tak jednoduše dostaneme. Jo, já tam vidím právě teďka ty svině, co tam jsou. Já si to pokusím nějak uložit, když mě zabijou, tak mě zabijou, takže to zkusíme ještě jednou. Budeme muset jít nahoru, oni nás tam nepustijou, takže to budeme muset prostě nějak celý obejít. Dobrý, já si počkám do toho blbce, až se nějak otočí. Jak bychom to mohli teďka udělat? To by šlo, my bychom tam mohli aj hodit na něho ten nůž. Je paráda, on už je mrtvej. Takže radši rychle pryč, já to tady... Je OK, dobrý, získali jsme klíč. A vezmeme si i zrovna zpátky ten nůž, takže paráda, to se mi líbí. Takže rychle zavřeme ty dveře, pokud teda vůbec půjdou, jo, dobrý. Tak, je tady vůbec nějaký člověk, vidím tady jednoho člověka. Takže jsme se dostali dolů. A je tady další. Takže jsou tady nakonec dva, to je docela dost těžký, je to takový složitější. Ale podíváme se, jestli jsme tady dobře vůbec. Jo, až slezeme dolů, tak já si myslím, že to bude lepší. Já si teďka nejsem jistý, jo, C-čkem vlastně klekne. A jo, vypadá to, že ten jeden maňaz je dole. Pokud teda jdeme celou dobu dobře. Ježišmarja, já bych tam nějak zeskočil, ale... Jo, já se radši kleknu, protože když si kleknem, tak jdeme strašně potichu a je to lepší, když jdeme potichu, než aby jsme šli nějak rychle. Tak, tady máme schody, nebo nemáme? Ono to tak vypadalo na schody. Tak, já zkusím vytáhnout nůž, dobrý, máme nůž. Tak toho maníka máme prostě zabít. Aha, tam jsou. Tam jsou schody, teď jsem si je všiml. Takže jedině ho budeme muset zabít trošku jinak. Z vrchu hodit na něj prostě ten nůž, ale ty blbci, aby nás nějak neviděli, to je trošku složitější, no. Jak říkám, už se nám tam objevil vykřičník, takže je to trošku těžší. No, budeme muset to trošku udělat jinak. Nevadí, já ten nůž schovám. Ne, já jsem ho teď vytáhl, tyjo.
Já jsem ho teď vytáhl ten nůž. Ten magor šel konečně dolů. Ježi, oni tam jsou dva. Si ze mě dělají normálně prděl, no nevadí, já ho vytáhnu prostě a... Ne, nevytáhnu. Na rovinu půjdeme pryč, rychle. Tak, rychle půjdeme od něho pryč. Takže jednoho debila už máme teda zabitýho, takže paráda. Docela jednoduchý. Zatím teda. Budeme muset jít pomalinku. Doufám, že se tam nějak nepůjdou podívat. To by mě mrdlo. Jo, něčem tady mluví, jo, nevím o čem. Ale to mě vůbec nezajímá. Já potřebuji udělat tady tuhle tu misi, takže si to uložíme. Zatím jsme se tam teda dostali jednoduše. Takže doufáme, že nás tam pustí od magoři, jinak já budu muset jít zase nahoru. Dobrý, open door, můžeme jít sem. Takže paráda, žádný problém, ale nechápu, když se stejně převlíknem za toho vlastně agenta, tak nás stejně tady najdou, jo, nebo že nás prostě nějak odhalí, jo, to mě nejde prostě do hlavy, a tady je jenom jedna místnost, jak se tam dostat, no uvidíme, uvidíme, zkusíme to, já jsem si měl vzít do prčic ten nůž. Já jsem si měl opravdu, no tak tam nemůžem do prčic, takže budeme muset jít pryč, zpátky, on je docela hlídaný. Nevadí, já se pokusím nějak vrátit zpátky pro ten nůž asi, anebo uvidíme. No takže rychle pryč, měli jsme takový štěstí, teď nám ukazuje, že tam nemáme co dělat, takže vůbec nevím, jak to udělat, aby si nás vůbec nevšiml. Jedině nějak odlákat, jo, zmáčknout T a prostě odlákat, abych mi za náma. Píš doprčít, já nemám vůbec na tebe čas, frajere. No, když jdu k těm dveřím, tak ono se to strašně načítá. To jo, jak to vidíte, ono nám to nabíhá jak svině, kdyby věděli prostě, že my jsme zabijáci, nebo že jsem zabiják. Nevadí, pokusím se tady vylézt nahoru, třeba se tam ani nějak dostanem taky. No tak asi nedostanem. Takže budeme se muset rychle snažit z tohohle dostat, odemčit to rychle, kdyby náhodou. Dobrý. Tak doufám, že za náma nešli nahoru. Jo, takže to je zase úplně něco jiného, tak ty dveře zavřu. Tady je do prčic. To já vůbec nepotřebuju, já se potřebuju prostě dostat sem dolů. Dobrý, paráda. Maňasové tam zůstanou. Ježiška, jsme se to vůbec dostali, já vůbec nevím, kde to jsou. Jo, takže už vím, kde jsou, takže musíme jít semka zpátky. Já už tam šel pryč jeden. Tak rychle pryč, dělej, až nás nikdo neodhalí. To prdele. Ti lidi nás viděli, oni běží za náma, takže se musíme rychle schovat. Už jsem je tam viděl, doufám, že nás nevidějou. No, rychle se tady schovat. Já se na tě schovám, neby náhodou. Já toho magora potom zabiju, až za náma dojde. Když jim nějaký takový nervózní teďka, jo jo. Je ten maňas před náma, ale dobrý, ten, on jde teďka jeden za náma, takže toho blbca bych pak mohl zabít. Tak toho blbca taky zabiju. Takže dobrý, paráda, takže už dva magoři jsou mrtví, teď nám chybí ještě jedna věc. A já jsem myslel, že se nějak dá převlít, že se převlíkneme, ale ono nic. Takže už je to špatný, já si vezmu tady zbraň. Podíváme se, jestli tam někdo vůbec je, vypadá to, že ne.
Takže to tady uzavřeme. Škoda, že to nemůžeme pustit, nebo že jsme to nemohli pustit, když tam zrovna byl. My jsme ho uškořili, toho blbca. Tak podívám se, jestli někdo je před náma. Není, takže dobrý. Nikoho tady nevidím. Tak a vypadá to, že tady nikdo taky není. Tady už máme teda... Jo, pěkný. Takže máme všechno a teďka se budeme muset dostat z turmo nějak pryč. Tak doufáme, že to zvládnem, radši utečem, já pokusím to nějak uložit. Jo, zrovna tady jeden blbec je, takže rychle pryč z tohohle baráku. Aby nás nikdo neviděl, nebo ne, a už nás vidí, už běží za náma, už se něco říkají do prdele. Ale že bychom měli štěstí nakonec, zatím teda se budeme modlit a uvidíme jak to půjde, jestli to zvládneme nebo nezvládneme. A já půjdu radši tam, jak jsme šli předtím, nebudeme nějak riskovat. Vidíte to, tady je další agent, ne? Ne, není. Je to úplně někdo jiný, nějaká uklízečka nebo uklízeč. A ježišmarja, jich tu je strašně moc. To se mi vůbec nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí, máme právě kufřík, takže si myslím, aby nás neodhalili, jo. Já půjdu turmo, jak jsem šel předtím, hnedka od začátku, jak budou dvě mrtvoly, to mě nepřekvapuje vůbec, nebo nepřekvapí. Dobrý, paráda. Že uvidíme, jestli to zvládnem nebo nezvládnem, tak budeme se muset teďka vrátit zase vlastně zpátky na začátek. S kama jsme vlastně došli, takže uvidíme. Máme zmáčknu Ečko, mission komplet, paráda, zvládli jsme to a já jsem rád. Takže já se pomalu s váma loučím, pokud se vám líbilo tohle video, můžete mi dát odběr, palec a komentář potěší také. Mějte se pěkně a příště u dalšího videa. Ahoj.